Zdar lidi, vítám vás u dalšího videa, tentokrát slibované video o regeneraci, takže jdeme na masáž. To čím je? Takhle masíruje Tomáš. Tak zdar lidi, máme po masáži, už jsem na dovolený v jižních Čechách u rybníku Dechtář, takže pohodička. Hej, kam se cpeš? A chtěl bych tady probrat něco o regeneraci celkově a byla tam nějaká žádost v komentářích, ať pobiju svůj aktuální split. Tak jsem chtěl něco málo rozebrat. Tak to bude zase chvilku kecací video. Tak snad vás to bude bavit. Každopádně, co se týká regenerace. Každý by tu regeneraci měl mít upravenou sám na sebe. A důležitý je, jak v regeneraci, tak i v sestavování splitu, určitě nekoukat na ostatní. Nekoukej, že kámoš cvičí 6x v týdnu a roste. Kámoš chodí, vole, na fotbal, na box, ještě chodí cvičit a v klidu to regeneruje a já budu taky tak cvičit a budu taky tak vypadat. Takhle to prostě nefunguje. Každý máme ty regenerační schopnosti někde jinde. Někdo dokáže prostě uregenerovat parádně tvrdý tréninky, ta regenerace je super, protože každý máme jiný podmínky. Máme jiný spánek, jiný střebávání živin, když to tak řeknu, blbě, jiný látky, které nám pomáhají a tak dále, jinou genetiku, co se týká vstřebávání. Co se týče mýho splitu, tak ten je upravený tak, aby mi regeneračně seděl. Mi nedá pokoj. Každý rok je to trošku jiný, bych řekl. Je to podle toho, jak se cítím, v jaký fázi přípravy jsem, jo. Cítím třeba, že v objemu ta regenerace potřebuje víc času. Proto v objemu, když se snažíte nabrat nějakou hmotu, není dobrý chodit cvičit skoro každý den. Ty svaly potřebují prostor pro ten růst. Tu regeneraci právě. Jo, máte dost jídla, dost síly, ty tréninky jsou taky těžký, zase trošku jinak. A pokud chcete nabírat, určitě ta intenzita těch tréninků musí být trošku menší. Ale zase může to být jak u koho. Takže proto říkám, koukejte hlavně sami na sebe. Já mám split rozložený, takže teďko v přípravě chodím 3+1, v objemu chodím 2+1, nebo 1+1, což mi sedí asi nejvíc. A teď v přípravě 3+1, což cítím tak akorát, že když už pak jdu ten čtvrtý trénink, když to občas přetáhnu nebo si to posunu, tak už cítím, že už je to těžký hodně. Tak, a koho by zajímal můj split, ten mám rozdělený jednoduše do 3+1. S tím, že jedu vždycky, třeba dejme tomu, zadní vršek, což je záda, zadní ramena, triceps, potom přední vršek, prsa, biceps, ramena a pak jsou nohy, kde jedu, kde mám rozdělený, buď jednu jedu předky a po druhé jedu zadky. Takže to znamená, si dám třeba hamstring, jíždě, lítka, pak zase den volna a zase záda, zadní ramena, triceps, prsa, přední ramena, biceps
a pak jedu kvadriceps, lítka. Jo, takže de facto za těch 6-7 dní projedu jednou celý nohy a dvakrát projedu vršek. Mám to naměřený na sebe, proto si z toho neberte nikdo žádný gro. I ten split byste měli mít uspůsobený na sebe. Jaký partie chcete zlepšit, jaká je vaše slabina a tak dále. Já potřebuji zlepšit vršek oproti nohou, to znamená, proto mám nohy jakoby jenom jednou za týden, vršek tam mám dvakrát. Trénuji stylem vlastně 6-20, ale někde to mám trošku upravený, plus teďko na ruce jedu spíš takový jako gigasérie, což vám chci ukázat v tréninku, který natočím v dalším videu. Takže dejte like, dejte odběr, ať vám to neuteče, ať to uvidíte. A jak říkám, snažte se to vždy směřovat na sebe. Jo? V žádném případě to nedělejte podle někoho, že mu to tak funguje. Jako můžete to zkusit, uvidíte, jestli vám to bude fungovat taky, ale vždycky vy jste ten originál, vy to děláte na sebe, aby vám to pomohlo. Jo, vy máte špatný ramena, tak si je tam dvakrát v týdnu klidně dejte. Jo? Kámoš, který má ramena dobrý, jede dvakrát v týdnu nohy, protože má na ono nohy. Přece nepojedete dvakrát v týdnu nohy, budete dřít nohy, když chcete zlepšit ramena. Blbost. Takže tohle je tak nějak ohledně splitu. A co se týče ještě té regenerace, tak za mě jsou prostě dva druhy regenerace. Jo? Jedna je taková fyzická, což vidíte, masáže, necvičíš, dáš si volno, jo? Relax, jdeš, nevím, do sauny, každému vyhovuje něco jiného, to taky směřujte na sebe, samozřejmě dobrý vyzkoušet, uvidíte, jak vám to bude fungovat, nějakou dobu u toho zůstat. Hlavně nějakého kvalitního maséra, když budete nějaký masáže a tak dále. A pak je druhá část regenerace, která je za mě taky velice důležitá a hodně lidí podceňuje, je takzvaná mentální regenerace. Ty názvy nevím, jestli jsou úplně správně, jo, ale takhle to nazývám já. A ta mentální regenerace je o toho, že musíte mít něco, co vás od toho nějakým způsobem táhne a co vás nějakým způsobem zbavuje toho furt toho tlaku a furt toho přemýšlení o té věci. Jo, já třeba, dejme tomu, moje mentální regenerace je moje rodina. Doma se o kulturistice moc nebavíme. Moje žena sice ví, sleduje to nějakým způsobem, jsme to sledovali spolu, chodili jsme spolu na soutěže, takže si o tom s ní můžu promluvit, ale jak už toho mám za celý dost, tak jsem rád, že s ní probírám takový normální věci, řešíme normální věci a ne furt jenom kulturistiku. A s dětma úplně, prostě jo, dětem je to putna. Takže děti prostě moje zajímá, nebo mě zajímá třeba, kam je vytáhnu, jak se baví, jak si s nima budu hrát a tak dále, abych se jim věnoval. A úplně mě to odtáhne od toho světa, zbaví mě to je to taková mentální regenerace a pak v momentě, kdy mám jít zase do toho gymu, přemýšlet nad tím tréninkem, soustředit se, tak jsem od toho takový prostě očištěný. Takže ta mentální regenerace je taky důležitá. A hlavně, co tvrdím, nebo co si myslím, ta regenerace mentální, dejme tomu, je důležitá i v té dietě. Ano, je období, kde musíte jíst striktně, kdy to prostě musíte tlačit striktně, ale v momentě, kdy prostě cítíte, že už je toho na vás moc, že si potřebujete odfrknout a že prostě tamhle, vole, se potřebuješ prostě nažrat něčeho a chvilku úplně vypnout a neřešit, co jíš. Proč ne? Jako, myslím si, že na té dietě, když ji pojedete správně, budete mít správně nastavenou a jednou za čas si takhle prostě odfrknete, tak to není nic špatný. Ideální je udělat si to tak, že ta dieta pro vás nebude dieta. Což si myslím, že už jsem se do určitého bodu dostal, kdy prostě nepotřebuji jíst nic jiného, mám rád to, co jim zažitý a tak nějak si to jedu. Samozřejmě občas si na něco zajdu, když nejsem v přípravě úplně, ale neberu to jako dietu.
Je to prostě takový spíš životní styl. Tak, to je tak asi všechno, co jsem o tom chtěl říct. Jsem rád, že sledujete, doufám, že jste z tohoto videa něco pochopili, pochytili, budete se soustředit sami na sebe, jako na objekt a sledujte kanál, příští čtvrtek uvidíte video tady z dovolený, nějaký režim, nějaký se tady užíváme, nějakou moji mentální regeneraci s rodinou, kam jsem tady chodil cvičit a tak dále, protože jsme v jižních Čechách u rybníku Dechtář, co už jste viděli na mých sociálních sítích nejspíš, kdo sleduje. Takže sledujte a příští čtvrtek bude video z dovolený. Jo, už prší. Prší. Je tam kačkáč? Ne, kačkáč. Kačkáč je tam. Vyvenčíme pejsky ještě. Jeď společně. Co, Oli? Ten dělá, ukazuje kačkač. No. No, i bacha ti neutrhne ruce. Kačkač, no.